Ahojky, já vás vítám u nového videa na kanále Sobík. Chtěla bych vám ukázat moje nové vizitky, kde mě najdete a kde si můžete po případě objednat nějaký plyšáky nebo prostě co budete chtít. Do budoucna tam budou i šperky, hry pro děti. Takhle vypadá první, je taková bílá, profesionálnější. A takhle v téhle růžové barvě, ta se mi líbí asi nejvíc i všem ostatním, akorát, že je v růžové barvě. Takže potom se můžete podívat, kdo bude chtít, tak si může něco koupit a s nákupem získá tady tu vizitku. Pak bych vám chtěla ukázat, co jsem si koupila v Actionu a nějaké nové moje projekty, co jsem včera dodělala a co teprve teď dělám. Měla jsem tady ještě nějakou zbytkovou přízi a takovýhle korálky, já už moc těch korálků nemám, musím si zase nějaký objednat a příze. Ale našla jsem zbytkový příze a korálky, takže jsem tady něco vymyslela, nějakou čepičku z těch korálků. Je to jenom takový jednoduchý pro medvídky, taková obyčejná. Pak jsem tady dělala pro panenky ještě ze zbytku dvě takové krásné čepičky malinký pro barbínky, vypadají taky moc hezky. Včera mi od háčku ještě odpadly tady ty dvě dutinky, takovýhle krásný. Takže ty si potom budete moct koupit na e-shopu. A ještě takováhle, taková jednoduchá bombonková, taková růžovo světlá, letní, vypadají moc hezky na krku. V Actionu jsem si nakoupila tady tyhle tři příze. Je to Alize, Alizon May, 100% akryl. Tady můžete vidět 100 gramů, 238 metrů. Nikdy jsem tu přízi neměla, ale podle omaku byla taková heboučka a zdálo se, že bude teplá. Tak jsem z toho zkusila čepice. Mám zatím jednu, tady z téhle. A teď dělám tady z téhle vlny čepici, tak vám později ukážu. Jinak ta vlna vypadá moc hezky, netřepí se. Jinak včera jsem chtěla pro děti vyzkoušet jednu čepici a dělala jsem ji vlastně ze 3/4 klubička jsem udělala tu čepici. Pro mě je teda malá, trošku mi lezou uši, já teda používám dětské čepice, protože já mám, jsem takovou dětské velikosti i oblečení, protože jsou malá hubená. Ale já si myslím, že dvouletému dítěti by to mělo být. A teď tady mám takovou vychytávku, jo, od topinkové pomazánky prostě a takhle jsem si, přítel mi tam udělal dírku a prostě mám tam vlnu. A teď jedu tady z té a tu bych chtěla sdělat celou a právě, že mám kamarádku a synovečka, na který bych to chtěla vyzkoušet a uvidíme, jestli bude lepší ta větší, sdělat celý to klubíčko nebo prostě jen 3/4. Uvidíme, jinak je to takový měkoučky, heboučky a je to teplý a myslím si, i když tu vlnu neznám, pokud někdo znáte, můžete mi klidně do komentářů napsat, jak se s tím spokojení. Doufám, že bude teplá, protože kamarádka chtěla udělat čepicu, chtěla do toho počívku. Já jsem mi říkala, že počívka se tam nehodí, ale že si myslím, že to bude teplý, tak uvidíme. Ono v létě to zkoušete něco jiného než v zimě. No. Jinak jsem tady chtěla takovou cedulku handmade, jenže jsem nenašla na webu tu, kterou bych chtěla, protože jsem viděla na zahraničních webech, že mají takovou, že to jenom takhle přicvaknout s očkama a vypadá to moc hezky. Ale u nás mají jenom sami, kde si je přišijete a to se mně moc nelíbilo, protože mě to šití nějak nebere. Takže navíc mám strach, aby mi to nevytáhlo oka, takže jsem to radši nekupovala, neskoušela, ale už jsem si vybrala na proháčkování merino vlnu, nějakou pro děti na čepice a pro dospělí, tak vyzkouším. Říkali holky, mi radili i z Baby Dolphin vlny, ale že to je moc teplý a dětem by se mohla zapařovat hlavička a nebylo by to dobrý v zimě. Tak zkusím tady tu vlnu, byla za krásných 28 korun v Actionu a po případě koupím tu merino vlnu. Ta teda stojí 40 korun a větší klubko stojí 100, ale já si myslím, že to bude taky super úplně a vypadají moc hezky ty čepice. Pak jsem si koupila tady to, to je 10 gramů toho je a je to bavlna a jsou to takový malý klubíčka, je jich tam 8, jsou v různých barvách. Takže takhle vypadají, jsou v různých barvách, jsou zelený, růžový, světle růžový, tyrkysová, tady fialová.
Nevím teda, co z toho vyrobit. Holky mi radily, že z toho mám udělat takový vážky malý na klíčenku. Docela bych to zkusila. Dělala jsem z toho medvídka na klíčenku, ale bylo docela složité. Dělala jsem o 3 hodiny, protože fakt se s tím blbě háčkuje. Ještě já jsem neměla tady tyto klubička, ty jsou z Actionu za 40 korun, nebo 49, tak nějak celá ta sara stála. A jsou úplně skvělý, už se těším. Myslím si, že z jednoho toho klubička bych uháčkovala, takže celkem asi 8 přívěšků. Ale uvidíme, ještě nevím, co, ještě jsem nenašla nějaký pořádný návod. Ale bylo by to super, mám i takový ty poutka na ty přívěšky už koupený a už dlouho. A aspoň by se to dalo do webu a přívěšky na klíče nosí skoro každý, takže si myslím, že by to bylo super. Ještě jsem tady našla nějaký korálky, takže jsem zkusila udělat takovouhle dutinku. Už jednu mám hotovou. Ta vypadá takhle, je v takové růžovo-zlaté barvě. Vypadá takhle, je navlečená na krku, to vypadá trošku jinak než takhle ve skutečnosti. Ale je moc hezká, tady ta je podélnější než tady ta, protože ta je trošku víc asi utažená, tahle se hůře utahuje, takže je taková podélnější. A taky má jiný korálky, má tam 3 druhy různých korálků, tady je to z takových malinkých, jenom zlatých, ale vypadá za mě moc hezky. Pak jsem tady včera zkoušela další růžičku, ale potřebuju tamnou pistoli a prostě dát ji dohromady, protože jsem to zkoušela prošít. Tu první růžičku a celá se rozpletla. Je to lepší, ukazuju i v návodu. Vždycky, když pojedete, tak tou tamnou pistolí prostě si tady dát trošku projet to a ono to vypadá v celku docela hezky. Včera jsem od kamarádky dostala tady takovou krásnou skřínku na ty svoje věcičky, takže tady můžete vidět, že mám různé nůžky, jehly, různé háčky, špendlíky. Tady mám výrobky, které jsem upletla a vzadu mám vlny. Takže tady takový vlny. Tady mám korálkové výrobky, kde vlastně mám všechny korálky, které jsem vyrobila. A vzadu mám takhle upletené výrobky, berušky a tak, ale za chvilku to budu posílat na zásilkovnu do e-shopu, abyste si to mohli koupit. No a tady mám různé nitě, různé bavlnky, nástroje. Tady toto, to jsem si kdysi koupila, to je na ty zažehlovací korálky, ale nějak mě to nenadchlo, protože mi to nešlo. Takže když bude někdo chtít, tak mu to můžu klidně poslat. Jinak tady mám ještě rozdělaný jeden projekt, poslední, zatím doufám, protože už nemám nakoupený materiál, musím si dokoupit materiál, je to takováhle dutinka, skládá se teda ze 3 barev a bude se háčkovat. Ono to nejde moc přiblížit, je to červená, žlutá a bílá, ale vypadá to moc krásně, už se těším, až to bude hotový. A takhle se pletou čepice vlastně na tom kruhu, který potom si budete moc koupit. Vypadají takhle hezky. Takhle už máme kousek hotový. Taky jsem dodělala tady ten obraz. Je to diamond painting, technika z těch diamantových korálků. A ten je teda můj, ten si chci tady někam pověsit do nového bytečku. Ale ráda bych vyráběla i nějaké obrazy třeba na zakázku, pokud byste chtěli vyrobit třeba obraz, něco si našli, nějaký pěkný obrázek, nebo prostě rodinnou fotku s přítelem, tak prostě ráda klidně vyrobím. Není to teda levná záležitost, ty obrázky jsou trošku dražší, když se to vyrobí, protože to dělá spoustu hodin. Ale mě to hrozně baví, takže pokud by měl někdo zájem, tak mu klidně můžu takový obrázek na zakázku vyrobit a po případě pak něco vyrobit i do e-shopu, abyste si to mohli koupit.
Jinak děkuji, že mě sledujete na TikToku, že mě podporujete, že se vám moje videa líbí a budu ráda, když mě budete sdílet, odebírat anebo prostě si koupíte nějaký můj výrobek, který se vám bude líbit. Tak se mějte moc hezky a veškeré otázky mi klidně napište dolů do komentářů a já vám je milé ráda zodpovím, ať už tady na TikToku nebo na samostatném videu. Tak se mějte hezky a zase příště, váš Sobík.